Romcajzi, Romcajzi, ty vole, honem, honem se pojď podívat, co jsem našla u nás v posteli, válece. Ne, svatá panenko Černohorská, kdo to sem dal, co s tím budeme dělat? Tedy já jsem se tak rozrušil, že musím jít ven, zabít pár ubohých nevinných zvířátek. Ukaž, chcanko, já to zkusím vzít a zkusím to někam zahodit. Zmiň s tím malá vopice. Táhni, táhni, táhni. Odstartuj do kosmu, ty dilino. Ne, zmiz, táhni k jihu, černý mraku. Ne, počkej, Romcajzi, mám nápad. Necháme si to a až to bude velký, tak nám to bude nosit železo. A teď se padej poradit s poustevníkem. Jau, moc si nedovoluj, ty dilino. A tak se Romcajz vydal hledat poustevníka, jenž se ho nosil jménem Ladislav Mezinoha. Mezinoho, ty starý dětku, kde jsi? Slyšíš mě? Mezinoho! Co řveš, ty blbče? Já tě slyším, já jsem poustevník Mezinoha. Je nazdar, ty dětku, já jsem Romcajz. Hele, Romcajzi, doufám, že se mi nebudeš smát, že mluvím jak retard, protože jezevec mi ukousnul dvě koule. V obě dvě koule, kámo, jo, takže teď má v kalhotech velký hovno. Ne, neboj se, nebudu se ti smát. Teď jsi se zasmál, já jsem tě slyšel. Já jsem tě dobře slyšel, takže ještě jednou a bude to dvakrát, teda třikrát, nebo nějak tak, jedno. Svatá matko boží, vidíš to, každý se mě směje, že jsem retard. Ale protože jsem starý dobrák, tak ti stejně poradím. Toho kluka, co jste našli, si nechte, protože může být užitečný. Ale jestli chceš, aby byl opravdu užitečný a hledal ti železo, tak ho musí vzít do města, protože v lese moc železa nenajdeš. Ve městě se kluk naučí železo najít, vypučit si ho a už ho nevrátit. Tak zatím s pánem bohem, Romcajzi, a pozdravuj chcanku. Jak se to bude jmenovat? Co takhle je cipísek? Ale ne, to je úplně na hovno. Bude se jmenovat Cicement. Jo, Cicement, dobrý jméno. A naučím ho krát železo, jakože se Romcajz jmenuju. Už drž pec a valíme do města. Tady jsem vám vytlačila šišku, ta se vám určitě bude hodit, jo, takže čauec. Tak zdar, Romcajzi. Někdy se tady v lese zastav a zajdem na pivo. Ahoj, já jsem Ježek Hujer, tady máte nějaký banány, hrajčata, švesky a tak, jo, čau. Nesu dobré zprávy. Romcajzovi byl prominut zbytek chrestu a byl mu umožněn vstup do města. A za dobré služby jsem dostal od starosty tuhletu překrásnou železnou žijící, heč? Dáš to sem, za to bude aspoň 5 korun. Tuhle, naschat. No jen počkej, svině. Tak a můžem vyrazit. Konečně naučíme Cicementa nosit železo. Počkej, chcanku, ještě mám v jeskyni abíčko, co mi půjčil jelen. Už není čas, pojď. Ale to abíčko je jelena, ten mě zabije. A tak se stalo, že Romcajz a chcanka se vypravili zpět do města Jičína. Doufají, že naučí Cicementa nacházet železo a jiné cenné kovy. A tím se zabezpečí na zbytek svého života. Tak a jsme zpátky. Tady jsem předtím dělal boty a nosil železo. Co tyhle ruce nanosily železo? A teď to naučím Cicementa. A radši si vezmu tuhle zástěru, protože mám takovej pocit, že se Cicement cestou posral. Jo, máš pravdu. Celou cestu jsem cítila takový divný smrad. Takže jestli se podělal, tak smrdí opravdu výživně. No nic, nedá se nic dělat. Jdeme se podívat, jak má naloženo v trenkách.
Jo, prdlajs, nepodělal se, ale vzal strace tu železnou žíci, co měla na krku. Tak malej a už je tak užitečnej. Ne, tu kabel, tu žíce, správný cíkoš je tu. O bože, děkujeme ti, že jsi nám seslal tuhle malou opici jménem Cicement, která nám zajistí nesmírné bohatství. O, nejenže si umí přivlastnit železo, ale má i ostře nabito. Ne, smrdí až mi sluzí v oči. A tak se malý Cicement osvědčil jako budoucí nadějný sběrač železa. A Romcejs s Chcankou můžou jít hned klidněji spát. Dobrou noc.